U těch prej říkal, že nepotřebuje. Hodík nemá. Mám tady. A jo, to bylo rychlý, jako to. Pamatujte si svoji skleničku. Je trochu bordel, no. Teď nám ještě zateklo jako štít a fasádu kolega, který ještě větší. Takhle koty do toho, to vodáno To má skleničku, jako, co chcete zase s těma skleničkami? Tady mezi židle. Zase dlouho nebude svítit třeba. Nebude tady svítit, neboj se. Tu většinu plachtu ještě natáhnout. Jo. To je vymyšlený, na tebe nebude svítit. Jo, takhle. No, je to Já si dobrý. myslela takhle posunou a ten roh nech volný. Ten roh, jo. No, ale Já si tak prosím, a dej to tak 10 cm od kraje. Ještě. Nebo takhle. Tak. Víš co, Luboši, a ty se přisuň tady k stolu. No, no. Teď můžeš ještě dopředu kosit. to nemuseli dělat kvůli mě. To je dobrý. Já mám rád sluníčko. Já taky, no. Tak a běž blíž. Ale ne, když je 40. To je víc asi. To je nějaká rybářská zase, ne? Rybářská stolička, ne? Já nevím, To jsi nedělala ty, Janko, takhle chlabičky, Ne, já jsem totiž myslela, že budu spát dopoledne. Luboši, ty jsi dělala ty chlabičky. No, jak jsem dělal. Proto tady mám kus vajíčka. Je. To já už blbě vidím. Ne, nemá, on si dělá srandu. To je poprvé, co si přiznal, že špatně vidíš. No a tady pecka od třešně, já nevím. Je tady hodně svět. Luboši, pecka od třešně, co tady dělá? Jo. No, to spadla, ne? To teda, to je úplně záhada. To už si přehnala. Pečku by viděl, to zase tak dobře nevidí. Tak když je zadělená ve salátu, A hlavně, kde by se tam vzala, že doma, když nemáme... No tak ti spadla třeba z liště, nebo z liště. To bych spadl já. Třeba mi je připadali k tomu salámu. Právě, já jsem říkala, vemte si a dáme to zpátky do lednice. Jedete po ty jedničce. No, to ne. Dělali jsme několikrát, ale to si vyskákají, vyvlácený. Mraky. No, ty jdou na druhou stranu, ale. Jo. Ty jdou právě odsaď tam, když to nepotřebujeme. Hele, kdo si dáš těch chlebíček, já je dám do lednice, ať tady neto. Tak já si ještě vem. Na chvilku zmizí úplně. No, to určitě, abych to skováš. Ne. Kde jsme rádi, Nebo ať někdy zazlobí. Maršal, To je 50. to je nic. Už máme 8 bol. Zbořila byčku. To je síla. Ty bublinky, viď? Já se podívám jenom na ten dekor. No ale ty jsou hezky. No. Ty budou i do mikrovlnky, Tatínku, tohle budeš mít? Takový zajímavý. Jsme ještě neměli takový nikdy. Věra je objevila, já jsem. Víš, jak se na toho třeba bude vyjímat chleba s maslem? No, ano, nebo s paštikou, Nebo s že jo? paštikou při nejlepším teda, Ale jo? že to je dobrá Ale orientace. oni i suchý brambory ti z toho budou chutnat. Ale že je A dobrá nebo orientace, klobása, tam jakou si můžeš svět dát třeba na neviděl. sever natočit. No. Trnice. Ty to měli to otevřelo. Co? No, chtěla se podívat. No, to tam bylo takový nějaký. Aha, Na to. na Tak já ti taky všechno nejlepší Ano, přeju. ano, Hodně ano. štěstí, zdraví a dlouhá léta. Já děkuji. Tady je to Záňo. Kampičko, to si hned potřebuje. Tady máš ještě šišku sámu. To jsem chtěla šišku sámu, To děkuji. je na ten talíř. To nemusí být na talíř. Tak já taky ty Hanko, všechno nejlepší, Ano. takovou maličkou. Ano, já děkuji moc. Jaký psíci. Tak, já ti děkuji. Hodně zdravíčka. Děkuji moc. Paráda. Tak, já si to odnesu. Konečně to máme Děkuji za za sebou. dárečky. Jo a jo. No, ježišmarja. Ty děláš alibi, ne? To je navinování, no to je. Jsou ony tyčky.
Musí, Oný tyčky, olej. musí přijít taky ven. To nejlepší. Dobrý, a furt ten mačkám. Mělo by to vonět. Ten vonnej klacejček tam je. To se nám taky strčí a mělo by to vonět, ale nevím. To je hezký. To je hezky, to je vkusný, fakt vkusný dárek. Se ti povedlo. No. Tu kalkulačku furt, který se Nevím, tady počítáš. to pivo. Náklady. Mám ty. Teď to zrovna to filmuju. Full HD. Ježiš, Ty filmuješ mě, já tebe zase. Nevidím tvoje oči. A ty na tu jednu ruku nemůžeš nic. To už jede. Ne, kafe do toho nevím, protože já bych to vyvrátila. Ježíš, ta hodina je tam všechna ve stínu. Jedno jediný veme, ale zase to nic nemá. A cigaretu, když To mám... měl říct, abych tam taky šla. Potřebovali bychom, abyste šli trošku na sluníčko. Co, počkáš na sluníčko před náma. Tamhle na trávníček, ne? Počkáš na sluníčko před náma, to bude chvilka. A jo, já mám internet. Já mám hodně To je jako pivo, veď? To vypadá jako pivo. Akorát Oldík nemá fernet. Každému Na tvoje zdraví pijeme. přes 50 a tady ty dva to tady to odkazej. A kolik je Oldíku tobě? No asi 49. 39 mě bude. 39. To je mladý. V prosinci až. Hele, tak 40 dní ostavíme tady. V prosinci. Tady Marcelka bude mít Postaví si hůláka. Ale to už tady bude vytápená chalupa. A budeme skákat nahatý do sněhu. Já tam postavím saunu a pak bude se vám Marcela nesměl. koupí chatu, já si stavím saunu. Saunu. Zatopíme. Sníh dodá možná to tady. A já si konečně koupím plast. Mladý holky dodá Luboš. Malý holky nepotřebujeme. Ne, nejmladší je Honička. Bratr je nejmladší. Moje bratr nejmladší z sourozenců, ale nejmladší jako z bratru a švagrovejka, tak No, to jo. to umíme to. Ten pionýrský styk ne, ale tady to umíme, no. Ale je divný. Ještě Sokolici, nebo jak to je? To ne. To jsou pionýři. Pionýři, malované děti. Šipky ještě byly, šipky. Ne, tam se dali. Do lodiček, jak ta Šipka letí, nás se dali do lodiček, jako šipka letí. A Luboši, ten jsem tě zpíval tu hymnu. Po Dunaji zelen se zpívali a viděli jsme dvě panenky, jak se k sobě mají. Tak to by nesmí. Viděli jsme panenky, jak se k sobě Tak to mají by nesmí. a jedna bílá. Druhá černá. No jo, je, ještě mezinárodní. Druhé české děvče. Hrůza. A jak to je dál? Já nevím, co, já to nevím. A ta druhá nechce. Jedna byla Moravanka, druhý české děvče. Jedna byla mu. A ta druhá nechce, vole, teda pardon. Tak jedna chce a druhá nechce, jo. Prostě bylo tolik